My jsme nedoletěli ani do Amsterdamu, už odrází. Asi 5000 do Revolutu. To je dost. Tak cítíš se zajímavě, bohatě? Pro jednou? A já, že zůstatek na určitě 600 korun. Takže momentálně co se děje? Momentálně sedíme ve standardu z nějakého důvodu, protože asi jiné místa už nebyly. Počkej. Přišel revizor. Ukaž svůj obrázek a jestli To je strašně white, prostě, oni by to dali hodně na šířku, já nechápu, proč to tak zazumu, ale nejde mi to zoomovat, kurva. Takže jo. A kamera tady sedíme jako debil. Kam jedeme? Jedeme, prosím pěkně, do Pardubic si dát perník. Víš co, jo, asi to líbnu. Pěkně objednali jsme si Aperol Spritz. A malem nebyl. Ale máme madlenku za 25 korun, takový kus. Vznikový formulář. Kde se nacházíme? Vítejte u mého bratrance, má to velmi luxusní barák prostě. Tady bílá stěna. Tyjo, ale dívej na ten plac. Cool. Teď jsem se tady zabavila tím, že jsem rozstřídila peníze, bo v tom měli bordel. Zde už máme následující ráno a jak můžete vidět, počasí nás očekávalo. Momentálně se nacházíme. Kde? Na letišti. Naše hlavní otázka je, co je do prdele tamto. Prosíme, chceme odpovědi. Kolik si myslíš, že bude stát Monster? 80 korun za kolu. Ty si říkáš, že to bude stát 100. Jak se cítíš? Víš kdo by to čekal? Víš co? Kdy jindy si dáš Monster za 110? Asi 4 hodiny. Já mám aspoň A já 2. Ale já potřebuji fungovat, ty sám To je debil. A to nemůžeš počkat do toho Amstru. Ne. Já si jdu provodu. Kamo, oni mi zabavili moji politrovou flaštičku. Já nepřežiju. Jak se cítíš? Jsme to nestihli kvůli někam. Já se omlouvám, fronta na hajzlek byla měla. My fakt jdem někam. Tohle se děje. Girl, do you get it? I don't. Girl. Rainer to zvládl, takže to zvládneme my. Ale boční vítr. Ty vole, exploduje mi hlava. No, jsem to čekala horší teda. You are walking down the aisle. Běž se před to postavit, ať všichni ví, že to není Photoshop. Okay. Kamo, tady se ty kola spawnujou asi, nebo já nevím. Prostě kola. Tam vzadu jsou taky. Všude jsou tady kola. Kola jsou, že doslova všude, kam se podíváš. Ale jsou tu hezké domečky. Já. Je tady i Ejma s náma. Všude kola, já ti to říkám, prostě všude kola. Ale cool domy. Tady by se dala moc cool. Jaký je tvůj problém, paní? Žou mě achilovky a prostě nevím proč. A už nemůžu. To hrozné nesnáš. Voda, tady tě hodím. Pro změnu kolo. Tady prostě Halen. A tam je Food Halen, tam se půjdeme napapat. A tady je co? Nádraží. Nádraží. Nějaká Máme taky plastika. Praze. Mašinky. Ano, taky máme v Česku nádraží. Oh yeah. Tak tohle je absolutně skvělé. Papáme. Prostě. K tomuhle se nebudu vyjadřovat. Tadyhle. Bramburky. Tohle bylo to nejvíc mesí jídlo v našem životě u Bohem. Prostě to bylo všude ten bordel. Fakt to bylo všude, mě to skončilo i na kalhotách. Tady mám flek už prostě od toho. Nejde vidět, ale je tam. Cestou sem nás prosím pěkně oslovila nějaká slečna o tom, že jestli chceme pomoct Gaze, a pak začala o tom, že prostě můžeme jako přispět a měsíčně přispívat. Což je jakože cool, ale nemám peníze. Jakože to, že jsem právě teď v Amstru a že jsem utratila skoro 5 kilo za oběd, budeme jako ignorovat, jo? Omlouvám se lidem ve válce, já tam půjdu umřít místo vás, jestli chcete. Ježišmarja. Já to ustřihnu raději. My, že jdeme, ne, že hledáme kavárnu a tam na nás volá ta LGBT vlajka. I sedačka si občas potřebuje odpočinout. Taká obluda velká, ne? Vole, stejně velké jako to kolo. I'm so scared here. Tady nějaký kostel, no. Co mi s tím? Já bych chtěla jenom
jako dodat, že Ejma si řekla, že ano, dám si tady holandské národní jídlo, prostě tangulu. No a věc se má asi tak, že jsme řešili, proč jsou všude ty duhové vlajky. A možná, teoreticky, by jeden z důvodů mohl být to, že zítra je prostě doslova výročí od toho, co Holandsko prostě jako zlegalizovalo same-sex marriage. S tím, že to bude 24 let a Holandsko bylo prostě jako první na světě, co toto jako udělalo. Si zlomí zuby. Já si zlomím zuby, kámo, to je strašné. Ale dobré. Autíčko. Chčiju. Nemůžu. Doufám, tady že to jsou vidět. buď milion fucking cyklistů. A nebo tady máš strašně mini auta. Jo. Ty tam máš prostě jenom ty 2 sedadla. A shodou okolností, čistě náhodou úplně, prostě zítra tady mají TXT koncert. Takže náhoda, nemyslím si. Hele, zrovna mám pocit, že tady vidím obchůdek s děkama, prostě jen tak se to tam třepotá. Gay and lesbian info. Gotta love that. Also, lavička, že jo. Takže zde můžeme vidět domy s tím, že jsou prostě šikmé. Jim je to nejde vidět pořádně na to. Nejsou straight. A pár kol tady zase, ano. Tady máš prostě milion lidí a skoro 0 aut. Prostě jenom lidi. Takže tady je úplné ticho. Jakože klid totální. Tady jsme momentálně. Tady jsme prostě, jako tam bylo, že Central Station, tam byl vlak a teď jsme nastoupili na loďku zdarma, která nás doveze do nějakého místa, kde byla dříve nějaká továrna. Normálně nevěřili byste tomu, ale je tady zase duha. Nabízíme free hugs, ale je to fake. Nevím, jak se cítit ohledně tady toho. Jakože, co to je? Central Station. Vidíš tam tu zelenou? Jak to vogán. Představ si, že jedeš jako metrem v Praze z Hlaváku. Představ si, že někdy z Hlaváku by jelo takhle prázdné metro. To je průchozí celé. Možná. Jo, to je fakt takové to, jako, že od začátku do konce si můžeš úplně projít. Můžeš na procházku prostě. A já ti říkám, že to je proto, že tady všichni jezdí na tom kole. Kamo, oni mají gay i vole tady střechu nad tím. Nad nástupištěm. Tam to je plné kol, tam jsou všude kola. Všude. Celý ten dům je prosklený, ale my prostě nebudeme mít okno. It's so cute. I love it. Oh my god. Spíme prostě obě nahoře vedle sebe, jako? I guess? Nebo ty budeš spát tam. Ty budeš spát tam v té díře dole. Tady končí tato místnost, jo? A tam končí na druhé straně. Ano, dobré ráno přejeme. Momentálně jsme na cestě na tramvaj. Je 9:30? 9:30. A máme na 10:15 koupené lístky do Moko. A tohle smoothie je na Dčku, chápete to? Na nutričním tom a skoro. ty Minecraft chipsy jsou že na Bčku. Na Bčku, což je wild. Takže jdeme do muzea, protože prostě chceme se vzdělávat, chceme se dozvídat věci. Že tam to je jenom nějaké fancy světýlkové brzdou. Kábr si tady cháluje prostě na koleji, si dává kapesník k snídani. Otázky nemám, neptám se. A já si tentokrát nezapomenu pípnout kartu i při checkoutu, protože jinak se nedoplatím za tu jízdenku. I'm the imposter. The power of friendship. The power of friendship. Nejdřív děkujeme. Ano. Řekneme tu stejnou věc za stejný moment. To je cute. A, haben? Oh god, oh. Na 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 na. Byla jsi moc silly? Konečně jsem se vrátila zpátky ke koní. Vidím. A je to, jako cítím se speciálně, víš co, hodím si ty paty dolů. Co aktuálně děláme? Praxe. Píšeme škola. Chillujeme v parku. Tady takhle. Je to tady moc cute. Je to tady moc cute a jsou tady velké kachny. Vypadám jak ten villain nějaký. Jo. To je pravda. Totálně. Takže si druhou. Tak, matching. Ale mě to už držet nebude. Takže já si to musím vlastně ručně držet. So. Prostě. Let me look at you real quick.
Jak pirát, to máš jak tu klapku. Piráti z Karibiku. Ano. Jsem trochu retardovaná. Proč to vypadá jako obličej, tady ten strom? Vidíš to? Yeah. Čelo, nos, pusa, brada. Teď já jsem v Polsku sluchatka, tady si rozbiju brýle. Ne, už jsou skládací. Kdyby to kolo už tady chvilku jako leží asi, no. TXT are coming, they are everywhere. Třeba jsou za námi, And jen o tom also- nevíme. To je fakt. Paní, are you gay? No. Oh, go. But Ka. almost. I'm like, yeah, I'm not gay, but I'm like, yeah. I'm one of Surf. You need to surf. Okay, that's it. You are welcome here. Mám tady ten princess treatment. zrand. Pátek. Jdete na TXT koncert? No, to je totálně blue hour. Stojíme ve frontě a vůbec nevíme, jestli stojíme v té správné. Asi jo, spíš ne. Asi. Nejdeš vidět. Logisek. Udělala jsem finanční rozhodnutí. Ach jo, já typce dlužím 10 000 a ona udělá to ještě. YOLO. Okay, girl. Slay it. Okay, girl. A já chcípnu, to se nedá, tohle to je prdelí, kámo! Chtěla bych zkonstatovat, že... Ne, že bych hodnotila jako koncert takhle. Koncert hodnotím jako, že... Tak. Jo? Tak nějak. Nevím, jak se cítím, protože na jednu stranu to je, že OMG, život stojí za to žít, podívej se na to. A na druhou stranu, já už nemůžu. Nemůžete mě takhle emočně ničit prostě. Přestaňte mi dávat falešné naděje, děkuju. Dobré ráno všem. My bydlíme. My nemáme co. Nemám. Dneska ale jdeme na lookout. Jdeme si udělat ten flipbook. Jdeme si hrát holky. Možná se jí zhulíme. Pokud bude nejhůř, sorry. Já se zhulit nemůžu, protože by to asi chci ještě dopadlo dojít katastrofálně. do Albertu, tam koupit nějaké ňamínky. Jako správní turisti jsme si tady sedli k pomníku, památníku, nevím, co to je. Tady, takhle před palác, nebo co to je. Zrovna to nevibuje, úplně opravujou to tady, ale to nevadí. A budeme svačit. No, my jsme seděli, jedli jsme si svoje croissanty, trdelníky, štrudl, co to bylo, nevím. A jenom slyšíš, jak někdo říká, tyhle, tady to vypadá jak naše ministerstvo. A já jsem jako, jo, haha, dobrá poznámka. Těší. To bylo fakt jako uvědomění. Ona byla jako, moment! Takže zajímavý domeček, je to nádraží a my jdeme tam. A jdeme na loďku. Teda je zdarma. Která je zdarma, to je super. MHD zdarma je super. Hele, tam je prostě červený kůň. Ahoj, já jsem Adam. Tamhle na tu houpačku půjdem.
vzpomínek na náš velký trip, protože to je náš první takhle velký trip. My jsme jeli, že nejdříve Opava, pak jsme jeli Olomouc, byli jsme v Praze, byli jsme ve Varšavě, v Lodži a teď Strašně prostě skvělý město. najednou Amsterdam. Amsterdam je ale fakt. Tamtou lodičkou jsme jeli, tamtou lodičkou jsme taky jeli. Jsme originální, nejsme jako Já ostatní. jsem ji zmlátila. My jedeme. Teda letíme. Neletíme ještě, zatím jedeme. Tak to znamená konec trpu. Konec výletu. Ne,